Čas pro cvičení nám vypršel, činku máme naloženou 110 kg, rozhodčí jsou na svých místech, takže zahajujeme na dovoz. Takže Kubík zvyšuje svůj základ na 111 kg, takže na 110 by nám mohl nastoupit Petr Navrátil z Hološova. Po něm se připravuje oddílový kolega Josef Kolář. Špírá Petr Navrátil, připraví se Josef Kolář. Takže Josef Kolář zvyšuje na 120, svůj základ je jako Kubík. Připraví se Petr Navrátil. Druhý pokus Petra Navrátila. Vážný. Takže změna, naložíme 120 kg na činku pro základní pokus Josefa Koláře,